Dobrý večer, dámy a pánové. V tuto chvíli máme k dispozici pouze předběžné výsledky prvního kola senátních voleb a předběžné výsledky komunálních voleb. To bych chtěl zdůraznit. Hlasy ještě nejsou sečteny, ani pokud jde o volby do obcí a měst, a nejsou sečteny ještě ani pokud jde o volby do Senátu. Přesto mi dovolte, abych jménem České strany sociálně demokratické poděkoval všem občankám a občanům, kteří přišli k senátním a ke komunálním volbám, abych poděkoval těm, kdo v těchto volbách podpořili Českou stranu sociálně demokratickou. My jsme nebyli v lehké situaci, požádali jsme občany České republiky o podporu v těchto senátních komunálních volbách a musím říct, že jsme velmi vděční za podporu, které se nám v komunálních volbách dostalo, a také jsme velmi vděční za podporu, kterou jsme získali v prvním kole senátních voleb. Ještě jednou jménem našich kandidátů a jménem celého vedení sociální demokracie děkuji občanům České republiky za podporu, kterou projevili v těchto volbách.